Tati, a proč musím jít do té hřiběcí školy? Aby ses něco naučila. A bude tam paní učitelka? Samozřejmě, že tam bude učitelka. Naučí se tam třeba matematiku. Tam mě hrozně, když jsem byl hříbátko, tak tam mě hrozně bavila. Vážně? Ano, tak už pojď. Za chvilku začne ta tvoje škola. Tak pojď. A nechceš. Scarlett, už půjdem do školy, tak pojď. Já nechci, proč tenhle den přijde? Máme, proč to musíš mít? Aby ses něco naučila. Mě bavila angličtina. Co to je? To se učíš cizí jazyk. Tak pojď, ať to nepropázne. Tak, ještě svačinku. Mami, já se těším do školy, tak pojď. Dobře, tak jo. Ježíš, ahoj, tak jdete do školy? Já se hrozně těším. Jo, jdeme. Scarlett se netěší. Justin hrozně. Nevím ani jak se moc může těšit do školy. No tak to samý jak Scarlett Lily. Jo, tam nechci. Rychle, děti, ať to nepropásnete. Ach jo. A jo. No. Konečně je pro mě Lily. Au, dávej pozor, jsi hrozně natěšený. Jau. Scarlett, dávej pozor. Pardon. A pro mě Lily. Neva, tak jdeme. No dobře. Nezajdem na kafe? Vážně? Jo. Tak pojďte, holky. Jdu. Kdy asi tak děti přijdou? A už jdou. Dobrý den. Pojďte přede mě, děti. To je paní učitelka. Tak, děti, jak se jmenujete? Takže mám tady napsáno. Takže Scarlett. Tady. Dobře. Justin. Tady. A Lily. Jsem zde. Dobře, tak se běžte posadit. Takže Scarlett, běž do té lavice vzadu. Dobře, je, pardon. Tak jo, budeš tady. Justine, ty běž vedle do lavice. Dobře, takže tady. Já budeš sedět sám. Dobře. A Lily, běž vedle Scarlett. Dobře. Je. Tak jo. Hodina děti začíná. Těšíte se? No, já hrozně. Moc ne. Tak stejně jako Lily. Nebojte děti, se mnou to bude zároveň. Tak, Justine, pojď ke mně, rozdáš sešity. Nevadí. Tak jo, tady je máš. 3? Ano, jeden je můj. Tak děti, dáme si matematiku. Takže třeba Scarlett, řekni mi, kolik je 2 plus 2? Ty kolik máš nohou? 4. Správně. Já jsem tě, Lily, viděla. Ještě jednou. A budeš mi něco sem před tabuli říct. Budu potichu. Tak děti, tohle by bylo pro dnešek všechno. Zítra už budeme mít 4 hodiny. Matiku, češtinu, angličtinu a pravouku. Naschledanou. A máme si vzít sešity? Já se těším na zítra. Ano, sešity si vemte domů a učte se z nich. Naschledanou. Narovnám lavici na zítřek, naschle. Mami, dneska jsme dělali matiku, mě to šlo. No výborně, já jsem ti věřila, Justine.